Rybník 80. Krásný bojovník. Ale jak makal, co? Neuvěřitelně. Neuvěřitelně. Makal nádherně. Tak jo, nebudem ho trápit. Pustíme ho. Kámo, pošli dědečka. Kdybych si zase neudělal fotku. Smetička, ale to jsou ty maskéři, maskéři. Ty jsi nevzal make-up. Ne, počkej, ty vole, tady jsi ještě, nejseš tady úplně to. Mlý? Jo. Ještě tady vše to sluší. Taky. 16. června je tady, takže jsme museli dorazit samozřejmě. Tímhletím chceme pozdravit. Ahoj. Jsme kde jinde než na Odecký přehradě. Máme za sebou už 3 dny lovu a ryby teda žrali jenom včera. Dneska už je 30 stupňů vedro. Zítra má být 37, takže s kaprama bída dneska. Jednoho šedesátníka jsme udělali a zatím nic, zítra teda si myslím, že to bude úplně plonkový, ale včera se chytli 3 docela hezký ryby, který za chvíličku samozřejmě uvidíte. Krásný, ta jedna teda. No a máme před sobou ještě 7 dní, takže zítra teda tropy a pak už se to zase má pokazit, nebo pokazit pro nás dobře, že jo, má to spadnout na nějakých 22, mají začít deště, takže doufejme, že se to zlomí a... To bude něco pro mě. Mám to tady připravený. Jarda jede sumce, zatím bez ryby teda, a já se snažím o kapříky, tak uvidíme, jak to dopadne, když dneska teda sumce asi nepojedeš ani, co? Pojedu jednou. Jednou pojedeš? No, určitě, mám tam krásný karase, jsem chytil tu takový dlouho karase, 43 do 44. Hm, to je krásný. Takže ho tam hnedka nainstaluju, no a pak si chytnu nějakou pěknou rybu. Myslím jako kapravou, no a půjdu spát potom ráno, jde po mně. Zvláštní je, že nejdou zatím nám, teda nejdou ryby v noci vůbec. Vlastně první se poved někdy v 4:30 ráno, potom ten velký, on přišel někdy kolem, já nevím, 5 hodiny odpoledne nebo 4:30 a těsně před soumrakem, někdy kolem 5:30 přišel ten třetí. A v noci jsme úplně plonkový, teda to bych nečekal v těchto těch vedrech, ale je to tak. Jo, jinak Honzak si koupil nový pruty, tak mi půjčil kapra, ale můžu vám říct teda jako, to je něco úplně jiného. Pro mě jako lodičkáře úplně věc praktická, výborná, protože jsem i vláčkář, mě baví vláčka. To je prostě jako když máte vláčáček v ruce, ale hlavně se ten prut, když jste na velký lodi a potřebujete delší prut, tak prostě máte delší a ono se to najednou dá složit. Jo, a při zdolávání z gumáku prostě chytnete krásně a zasunete. No, prostě uvidíte za chvilinku, jak se to chová. Je to bomba, jsou to 10 stupňů pruty od Foxe, teď je to novinka. Jmenují se Explorer TI. Jsou teda dost drahý, bohužel, ale jsou teda fakt nádherný, jsou tenoučký, prostě já jsem neměl kaprový pruty takhle tenký v ruce nikdy a nádherný očka, nádhernou akci, jsou ostrý ty pruty, přitom prostě, když potom člověk potřebuje tu rybu fakt jakoby trošičku dobrzdit nebo jí dát trochu víc energie, tak se fakt prohybají do paraboly, prostě brutálně, fakt jako nádherná zdolávačka s nima je. A nemusí se člověk vůbec bát se opřít i jakoby do opravdu pěkný ryby. To jsou oni. Nádhera. Takhle to vypadá, nevím, jestli to bude, pak udělám pár nějakých detailů. Takhle je to tenoučký, opravdu prostě jako malíček se to skováte. Je to bomba. Tady je takový gumový špalek. A vlastně se to chová takový jakoby na půl teleskop. Je to samozřejmě dvoudělička, 10 stopa. A vlastně to jenom člověk povolí. Zasunete. No, teď mi tady vyskáče ta 50. Zasunete a tady to zajistíte v tom gumovém tom a máte
8-fítový prut, 2,40 m tuším. A je to fakt nádhera. To teda musím říct, to jako... Ale hlavně ta zdolávačka. Já člověk musí jít opravdu do ruky, aby pochopil, vytáhnout na to pár ryb, aby pochopil opravdu. Já už jsem pár prutů měl a tohle je opravdu žihadlo. To jako kdo chytáte z lodi, anebo kdo máte radši třeba kratší pruty někde na nějakých menších vodách. Pust. Na nějakých menších vodách, kde se vám tohleto hodí, tak vůbec neváhat. To jako musím říct, že... Nepřekousnu si ten vlasec, že ne? Neboj. Jsou tady nádherný titanový očka. A vlastně tohle je třílopatkový, tohle je vlastně jenom dvoulopatkový. Fakt jako nádherný. Nádherný pruty. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, yeah, yeah. Po dvou dnech, co tu bojujeme opravdu s rybama do 60 cm, povedl se nám jeden 1,80, dneska ráno ve 4.
A teďko odpoledne zazvonil krásný bojovník, 96 cm, 17,5 kg. Fantastická ryba. Jdem se na ně podívat. Uá, teď mi pěkně naložil. Krásně. Tak. Hrdnej. Silná, zdravá ryba. Povitření bohužel. A už byl na háčku, viď? Byl na háčku, ale nádherný. Famózní úplně. Ukaž mi již tak tu tlamku. Ale jenom takhle. Dám mu napít. Pěkná rybka. O, fantastický. Úplně odlidský fešák. To je prostě bomba tohle. Tady by tady neuvěřitelně bojujou. To se prostě musí zažít. Ten makal. Je šedesátník prostě. Vám nedá vůbec nic zadarmo, jo. To je prostě neuvěřitelný. Vylej, ne? Tu. Já jsem vyvzíkanej. Tak jsem myslel, že to je můj průvod. Jo, ty máš chytá slunce. A já přitom chytám slunce. To bude veliký, klepe strašně hlavou. Tyhle ten můchov tady. To je špatný, 12. Určitě. Takže já to stopnu. Je tady. A je náš. Další vztek, on se přišel podívat. Krásná ryba. 86. 14 kg. Nádherný. Fakt zabijáci ty ryby. Co
co tady dělají na těch prutech. To je úplně neuvěřitelný. Bomba. Třetí dneska, tak snad budou chodit. Nemá pustit. Nějaký bolák. Ošklivej. Kamaráde. Čágo vágo. Krása. Za poslední 4 dny jsem chytil 1,70. Ryby kapři úplně umřely, nejdou ani sandáti. A tak jsem teď vyrazil s jedním proutkem na vertikálu, stáhl jsem kapráky, protože už má trpělivosti u konce. A vyrazil jsem takhle s vertikálkou jenom. A vyzkoušíme sumíky, tak uvidíme, co se bude dít. Mám takovýhleho mazlíka. Jenom. Kratoučkej prut, 180. No a koukám takhle na televizi tady. Vypouštěj, takže to, co tam všechno bublá, je plyn z bahna. A takhle je posetá hladina bublinama. Tak, sumíce nic. Tamhle mi plápolá rybička. A Jarda tady boxuje. Tak já ho musím natočit. Na druhé straně? Jo. Z loupky? Ta ostrá koule, taková ta štipavá. Já jsem se dočkal 80 cm kapřík. Boj jste viděli snad. Ale bylo to teda úžasný. Jsou strašně namakaný ty ryby. Strašně namakaný. Bumbeňor, ale udělal mi velkou radost. Tak jo, tak pojď domů. Počkej, ještě nám ukáž. Jak to vypadá, Honzi? Vypadá malinký. Malinkatatej? Ale hodně malinkatatej. Mm-hmm. Skoro jako... A pojď do pikničku, pojď. Mám tady po 5 dnech kapříka. Má rovnej 70, jo. Není to... Ale je krásný a fakt po takový době mi udělá radost. Čistý, krásný kapřík. A po takový době dělá fakt radost i takováhle ryba. No jo, prosím tebe. A jak je zdravý, vej? Krásnej, fakt hezká ryba. Ok, ty jsi se dožil, tyjo. Těch 35 kilo. Jo. Vejš. Nádherný. Už se mu to nelíbí. Tak ho pustíme. Přátelé, chceme se s váma rozloučit. Bylo to tady moc hezký, nebylo to teda moc o rybách, bylo to prostě taková rekreace. Ano, ano. Ryby brali, ale my spíš menší kapříci kolem 50-60. Ty větší bohužel šly tak 1,5 dne, takže se povedly 3. On zachytnul pěknýho. O 4 hezčí ryby, ale všechno ostatní bylo potom o malých rybách a jakmile člověk dal trošku něco selektivního, tak to bylo úplně mrtvý. Já jsem třeba byl 5 dní úplně bez ryby. Jarda mydlil na menší bojlísky, prostě tady třeba 10 kapříků denně, ale
ale když to člověk trošičku odboural nějakýma většíma nástrahama, tak úplně bez záběru, ta velká ryba prostě nežere, nebo nežrala. Teď, jak vidíte, máme 12 hodin do odjezdu, blíží se večer, smívá se ráno, odjíždíme, ženou se z Německa nějaký prudký bouřky, takže venku už poprchává. Všechno jsme odkládali na poslední chvíli, takže to točíme teďko z kabiny, aby jsme to nějak ukončili, to video. A ale bylo to je krásně. Bylo to je nádherně, jako vždycky. Takže lidi, mějte se moc krásně, přejeme vám zdraví, štěstí a chytejte ryby. Tak a příště zase u vody. Ahoj. Opatrujte se.